aplikační klaster, tak tady bych zmínil zejména to, že jako aplikační klaster můžete považovat třeba load balancing. Load balancing na úrovni třeba webového serveru asi všichni znáte. Prostě jde mi požadavek někam a z toho místa, z toho load balanceru se mi potom dává na nějaký aplikační servy. V případě virtualizace je ten aplikační klaster taky reprezentovaný v podstatě nějakým load balancingem a funguje to tak, že když tenhle ten server, respektive tady tenhle ten v tomhle případě toho obrázku, je hodně zatížený a tyhle ty servery nemají, jakoby, nebo mají dostatek volného výpočetního výkonu, tak já přemigruji některé ty virtuální stroje mezi ty servery, které toho výkonu mají dost. Tady zase vidíte dole, že tady naznačený nějaký centrální úložiště, nějaký datový diskový pole, který mi umožňuje to, že já můžu ty images sdílet a potom to takhle mezi sebou migrovat. Tohle to je jenom aplikační klaster, jakoby, který funguje zase na trošku jiném principu. V podstatě je to taky nějaký jako balancing, ale tohle je technologie distributed power managementu a je to o tom, že ve chvíli, kdy nepotřebuju tolik výkonu, tak přemigruju ty virtuální systémy jenom na takový počet fyzických systémů, kterými dostačuju pro jejich běh, pro běh těch virtuálních systémů a ty ostatní servery vypnu. Ušetřím tak energii, ušetřím tak zachlazení, takže je to víceméně spíš proto, aby to neběželo zbytečně na prázdno.